Tak hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 17. května. Od mikrofonu vás za společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou trošku nervózní týden, vidíte to sami i z těch pětidenních změn, ačkoliv v pátek ta seance na trzích byla docela optimistická, index nám rostly, tak z těch posledních pět dnů nám Amerika klesala, na zdak nějaké 2,3%, S&P 500 1,3%, nebo 1,4%. Dow Jones 1,14 a některé evropské indexy také klesaly, některé, naopak rostly. Samozřejmě takovým strašákem v tom minulém týdnu, no bylo toho více, když to vezmeme od toho makra, tak samozřejmě inflace, CPI, -ko, jádrové CPI, -ko, výrazně nad očekávání, vidíte to prudké zrychlení, které teda samozřejmě souvisí s tím base efektem z minulého roku, ale taky tam byl docela silný meziměsíční nárůst, takže Trh se trošku začal obávat toho, jestli třeba ta čísla budou pokračovat a jak moc by to mohlo ovlivnit tu měnovou politiku americké centrální banky. Ty výnosy deseti lety dluhopisů zatím v Americe zůstávají docela stabilní. Držíme se pořád, pořád kolem těch 1,6 takže žádná velká tragédie se zatím neodehrává. No ale samozřejmě, pokud by ta inflace dál rostla, tak je to něco, co se rozhodně vyplatí sledovat. Takže inflace. To minulém týdnu rozhodně věc, která te, tomu sentimentu na finančních trzích nepomohla. A pak tam bylo spousta takových menších věcí. Jednak útok na ten, ten hackerský útok na Colonial Pipeline, které už je teda v provozu. Měli jsme tam samozřejmě tu eskalaci napětí v Izraeli a mezi Hamasem a Izraelci. To taky úplně nepřidává na tom celkovém klidu. Na finančních trzích, i když zatím to na ty globální za zase až tak moc neprosakuje, ale co na ní může poměrně rychle být. A potom ještě teda v pátek výsledky z americký, amerických malou obchodních tržeb, které zklamaly, rostly o, pardon, klesaly vlastně malou tržby o ty jádrové o 0,8 Ty celkové tržby potom stagnovaly, mezi měsíčně se nehly z místa. Poté, co samozřejmě v tom předcházejícím měsíci rostly o 10,7 a 9 Takže samozřejmě je to stagnace, ale po extrémně silné měsíci. I přesto ale trh čekal, že by spíš ty malou chodit, by mohlo, mohly nějaké procento i tak přidat. Takže nakonec to bylo trošku zklamání, ale osobně bych z toho zase nic jako úplně nevyvozoval, protože přeci nemáte nemáte měsíců, kdy vám tržby rostou o 10%, procent, zase až tak moc jo, za celou historii, takže tam prostě je těžko odhovat ten další vývoj, uvidíme, jak se bude vyvíjet ta situace v těch nadcházejících měsících, ale zatím se zdá být jednoznačné prostě, že ten efekt od vydání americké ekonomiky tady je. V podstatě všechny ty data, které přicházejí i nějaké subdata, řekněme, tak signulují o tom, že ta ekonomika začíná docela, docela pěkně růst i když jsou tam takové černé puntíky, jako třeba byl ten report z amerického trhu práce, ale zase taky bych úplně neusazoval z jednoho výsledku. Takže chce to ještě čas, v podstatě ve všem, ve všech, ve všech těch makrodatech i v té inflaci, Počkat si ještě pár měsíců a bude trochu jasnější, v, jaké, v jakém stavu se ta americká ekonomika nachází. Zatím se hodně spekuluje o tom, jak moc rychle to může být, jestli to bude uh, ta oživení dlouhodobé nebo ne. Uvidíme. Já se netroufám nějak jako odhadovat, prostě uvidíme, jak budou vypadat a podle toho se budeme rozhodovat. Uh, takže tohle, uh, tohle byly, řekněme, uh, ty nejzajímavější výsledky. Měli jsme tam i nějaké dozvuky té výsledkové sezóny ještě. Reportovali nám firmy jako Alibaba, a Disney, obě ty společnosti spíše podstřelili ten koncenzus, takže reakce na ta čísla byla lehce negativní, ale um, nic úplně tragického. No a to je z toho makra víceméně všechno. Jo, ještě samozřejmě trošku stoupá nervozita v některých regionech ohledně covidu, teď v Ázii, po co ta Indie, samozřejmě ta situace se tam nelepší moc, tak se šíří covid v Tajvanu, na Singapuru, což taky má nějaký dopad na ty lokální, lokální finanční trhy. Tohle tady s náma se ještě nějakou dobu bude, přestože vypadá, že v těch západních zemích se to snad dostává díky očkování minimálně pod kontrolou, takže Uh, ale je to zase věc, která může čas od času na ty trhy negativně dolehnout. Uh, co se týče dění na devizovém trhu, tak uh, v tom minulém týdnu tady máme euro-dolar, který teda lehce ztrácel, víte, že um, to byla tuším ta inflace, uh, tady ta dolaru hodně pomohla, i když pátek zase část těch svých zisků odevzdal, takže nějaký 21 v podstatě si pořád drží velkou část těch ztrát, které nabral v těch minulých několika týdnech. Libra dolar, podobná situace, když tady, tady nakonec Libra ten týden uzavřela silnější díky tomu moc pěknému deli ze začátku minulého týdne. No a ty další minové páry, tohle je americký dolar na páru s jenem, kde jsme teda uzavřeli týden silnější. Kanaděn zatím zůstává teda velmi silný. V tom minulém týdnu si veškeré ty zisky víceméně podržel. Australan o něco slabší na pádu s americkým dolarem a novozélandian také. Tady máme ještě komodity. Uh, Vidíme, že zlatu uh, ta inflace uh, docela pomohla, respektive ten celý minulý den navzdory prostě tomu silnějšímu dolaru. A nakonec hlavně ten ale to páteční ostavení dolaru potom ještě za to dostalo, dostalo výše. Takže zlato docela pěkně. Jakých 18,52. Um, Vypadá špatně úplně, ale tak už jako bylo na čase a možná by se i zlato trošku chytlo, protože všechny ostatní komodity samozřejmě, hlavně ty průmyslové kovy, výrazně dostou stříbro nějaký 27,60. Tady máme ropu, která, která, se tak nějak drží, v pátě dokázala pěkně růst a momentálně nějakých 65 dolarů pokračujeme v nějakém tom bočním trendu a tohle jsou teda ty indexy. Navzory té korekci se potom teda americké indexy docela pěkně zvedly. By the dip hold prostě i funguje dokonale. Tohle DAX. Ne v podstatě úplně zpátky. <laughs> a to byla korekce. Zase někdo myslel, že to může jít ještě níž a pak jako rychle vystřízli, bylo, protože, protože prostě na <laughs> tomhle trhu není dovoleno uh, uh, nějak výrazně klesat, zdá se. No a krypto samozřejmě. Um, Elon se z Miláčka uh, bitcoinerů stává nejvíce nenáviděnou osobou, zdá se, po té, co Tesla oznámila, že uh, nebude přijímat platby v bitcoinech kvůli energetické náročnosti a pak ještě něco Elon uh, tweetoval v těch, v těch minulých dnech <laughs> o tom, jak je bitcoin na dočku neskvělý, tak uh, to více pěkně vypláchlo uh, bitcoin, až na nějakých teda téměř 40 000 dolarů. A s tím se nakonec vezlo také Ethereum, které uh, začalo korigovat docela dost, a jsme v podstatě nějakých 3200 dolarech. Takže, takže uh, Doge Father, jak se mu přezdívá, opět zasáhl, a uh, tentokrát docela teda kvalitně. Uh, to by bylo docela vtipné, kdyby ten pík uh, tohoto cyklu byl opravdu způsobený uh, tím člověkem, nebo byl vyvolaný člověkem, který mu v podstatě taky tak výrazně pomohl. Myslím, že by to bylo spravedlivé, docela. Um, takže tady pěkná korekce, uvidíme, kam až uh, Tím to vypadá, že uh, můžeme pokračovat, ale netroufám si absolutně. Absolutně spekulovat na nějakou krátkodobou price session na, na kryptu. Uh, Nad GAS 2.9 tam se nic nemění. Uh, Měď nám trošku korigovala po tom, co teda výrazně vyrostla. Uh, aktuálně nějakých zase stáváme na tu hranici 10 tisíc. A tady máme ještě, že by, že by Elon odstartoval korekci na zrninách. Uh, tady je, tohle je kukuřice, pšenice, co já. Všechno nám koriguje. se vracíme na nějaké, na nějaké nižší úrovni, ale pořád samozřejmě jsme výš, kde jsme byli ještě třeba před těmi pár týdny. Tak toliko teda k, nějakém, k nějakým grafům za ten minulý týden a co se děje dnes. No a ještě tady mám jednu věc, vlastně já jsem si tady přichystal jednu informaci, kterou jsem zapomněl, docela zajímavá zpráva. AT&T údajně jedná o tom, že udělá spin-off svého media biznisu a spojí ho s Discovery. Jo, což by byla pěkná zase 15 v konkurence Netflixu a Disney Plus. Uh, NT přitom tři roky zpátky uh, dokončila akvizici Time Warner, uh, za kterou zaplatilo nějakých 85 miliard dolarů. Takže tři roky poté, co to koupili, to chtěli zase uh, udělat nějaký spin uh, Budíš? Uh, nezní to úplně uh, blbě, ale ta strategie AT&T teda vypadá dost chaoticky, musím říct. Um, Oni co vlastní, Ty vlastní, uh, HBO, CNN, Cartoon Network, Warner Bros. další, um, uh, Discovery mají, mám pocit, ten Food Channel, Animal Planet a tak dále, takže samozřejmě, kdyby to spojili, to by to mohlo vzniknout docela pěkný paket, um, streaming prostě vládne světu a není divu, že spousta firm uh, tohoto cestou chce vytvořit nějaký, nějaký, nějakého hegemona, uh, takže uvidíme, jestli to, jestli to, jestli... Ta merž, merger bude nějakým způsobem dokončená, nebo co, zatím se o tom jenom spekuluje. Uvidíme, jaké budou další zprávy. A, a to je asi všechno, co jsem chtěl. Když se podíváme na futures dnes ráno, tak Amerika nám lehce klesá, ale nic velkého, pár desetinek procenta. Evropa v podstatě taky drží ten páteční klous, takže ta pondělní sánce zatím vypadá docela, docela klidně. No a když mrkneme ještě na kalendář, tak co tam máme? Dnes v podstatě nic moc. New Yorkský Empire State Twin Index tam bude. Úterý, taky docela slabé data z amerického trhu práce, možná. Středa, britské CPI, -ko, kanadské CPI, minic zasedání Fedu, čtvrtek data z australského trhu práce, nějaké další menší data z Ameriky a pátek a spoustu pmi z Evropy, malou obchod a v Kanadě. Um, Takový průměrný až slabší týden, řekněme, na ten makrokalendář. Um, a z té výsledkové sezóny už tam to taky moc nemáme, takže pokud se nebude dít nějaká technická divočina na těch trzích, tak by to mohlo to všechno nasvědčovat možná té konzolidaci. Um, ale na to, jak to ve skutečnosti bude vypadat, se mi je až pátek. Dobrý, já myslím, že to je všechno k tomu, uh, co jsem chtěl a pojďme se podívat na vaše dotazy, protože jich tam pár je a některé z nich jsou dokonce velmi zajímavé. Jako třeba hned ten první od Michala, který přečtu celý, když je další. Jinak teda, Michale, já jsem to četl, uh, že si to poslední vždycky přečtete, protože ten, ten sloh tady není úplně ideální, ale, ale dotaz je skvělý, takže jdeme na to. Uh, Ahoj Jardo, sleduji tě už nějaký ten rok. Tvé investiční rady jsou zní ní s mýma. Rád bych, rád bych sem se s tebou podělil o mé zkušenosti z mého oboru. Jsou to telekomunikace po celé Evropě. Pracoval jsem ve Švýcarsku, v Česku, na Slovensku a po celé Skandinávii. Mám insight, informace a zkušenosti s těmito telekomunikačními výrobci. A to my tady máme rádi, tyhle ty inside informace, Michal, takže super. Chtěl bych se optat, jak si vedou po finanční stránce tyhle tři největší výrobci telekomunikačních zařízení v Evropě. Jsou to Huawei, Ericsson a Nokia. Začnu s tím nejhorším, je to Nokia. Málo kdo ví, že Nokia stále nemá funkční 5G síť, jsou stále ve vývoji, ostatní tři výrobci již mají plnohodnotnou funkční technologii. Nokia stále za zameškává tím, že mešká ve vývoji ztrácí velice kontraktů, jako například uvedu Švýcarsko, dělali pro třetího největšího operátora, ale nyní, jelikož nejsou schopni dodat funkční technologii, rozvázali kontrakt. Aktuálně se celé technologie, celá technologie svapuje z Nokia za Huawei. Byl to kontrakt za několik let o více než 10 miliard euro a to nepočítám ani pokutu za to, že nebyli schopni dodat funkční technologii do určitého data. Její technologie sice bude jako první na měsíci, ale je to pouze marketingový tak, aby se o Nokii více mluvilo, ale s technologií a s vývojem jsou velice pozadu. A druhá je Huawei. Všichni víme o tom, že Huawei má problémy s nedůvěrou čínskému státu a ohledně úniků soukromých informací. Upřímně, nedivil bych se tomu, jelikož tahle, tahle ta firma, Funguje na základě instalace na klíč. Operátor dá pouze peníze a již se nestará o žádnou technologickou stránku. Výstavby a bezpečnosti sítě jsou velice levní a také kvalitní. To je důvod, proč ještě tady jsou, protože je to číslo dvě. Aktuálně se svapuje celá Skandinávie z Huawei na Ericsson. A nejlepší Ericsson je to švédská společnost, která dodává nejlepší technologii, co se týče instalace, upgradeu a kvality. Je to jedna z nejlepších firm. Nevýhody jsou hlavně cena, je to velice drahá technologie, ale do budoucna se velice vyplatí, jelikož se dívá uh, hodně do budoucnosti. Například ve Švýcarsku již uh, do budoucna počítali s výstavbou pásmu 5G na 700 MHz, uh, tak, takhle ta technologie již byla zaimplementována technologie je, jen nebyla spuštěna. Jak děl, švýcarský operátor získal povolení na vysílání těchto dat, stačila, na vysílání těchto dat stačila pouze, po nerozumím té větě, stačila pouze upgrade sítě a po celém Švýcarsku fungovalo 5G pro daného operátora. Zmíním, že Huawei a i Nokia kopírují technologii od Ericssonu, jelikož jsou lídrem ve vývoji nové technologie. Závěrem všeho je to, že Ericsson aktuálně nemá konkurenci, Nokia je nefunkční, Huawei je nedůvěryhodný. Tím pádem by mě zajímalo, jestli se tahle bezkonkurenční výhoda projevuje i v ceně akcí. Můžeme se podívat na všechny tři firmy, ale asi nejvíc mě zajímá Ericsson. Děkuji za váš čas a přeji vám hlavně spoustu levných a kvalitních akcí. Michale, dotaz na proces skvělý. Miluji ho, zbožňuju, ten typ dotazů. Takže samozřejmě podíváme na všechny tři společnosti. Um, já jsem se v těch 5G sítí nějak moc neorientoval, pár lidí se na to tady občas ptalo a tady prostě já tady uh, dám hashtag na všechny tři společnosti, protože pokud se někdy bude chtít trošičku jako, se tím zabývat tak určitě bych byl rád, aby ten dotaz byl zpětně dohledatelný takže to je super, takže začneme začneme tou podle vás teda nejhorší kterou je Nokia chválně Jdeme si to všechno na dolary. Um, takže 22 miliard market cap, 6 miliard tržby. Netinkám teda žádná sláva. Takže i ty predikce jsou, no ty je tam rok, ale pardon, tam roční. Um, ty predikce jsou takové, že by snad měly vydělávat nějakých 1,5 miliardy plus. Free cash řekněme, že by se někdy se mohlo i začít rovnat tomu tomu net A tržby v podstatě stagnují. No, takže stagnující společnost mají nějaký 10 miliard hotovosti na ruce, což je fajn, protože to je v podstatě třetina, ale no OK, OK, ale ještě mají 7 miliard dluhu, takže OK, beru zpátky. Takže pozice je pozice 3 miliardy. A ty multiples, ono je to těžké srovnávat, jo, protože spousta těch společností samozřejmě může dělat i nějaké další věci, jako je třeba Huawei pro těch telefonů a tak dále, ale, ale pojďme se na to podívat. Presedník nějaký z pre nějakých 17, 14, což, což, se mi takhle na první pohled zdá relativně dost, vzhledem k tomu, že ten biznis neroste. Um, je fajn, že nemá žádný dluh, teda. po vynetování toho keše. OK, takže tohle je Nokia. Dejme tam to Huawei. A teď tady je to ticker. Takže by ta Huawei Technologies. Tady je víc. Je to vůbec na burze? Teřinku. Já si jsem jistý, je to Je to vůbec na burze? Ta nějaká Huawei Culture? Hmm. Opravte mě, jestli se pletu, ale uh, Huawei není na burze. Jestli se pletu, tak mě na to upozorněte, prosím vás, a podíváme se na to zítra. Když mi odkážete tam nějaký správný tyk, teď se mi to nechce hledat, teda, protože bych jako s tím mohl trávit. to je to moje strašně moc. Sanctions apply to this security. <laughs> wow. OK, tak tohle bohužel, bohužel, musím přeskočit a dáme Ericksona. Ale i to srovnání s tím Huawei by asi bylo trošku problematické, protože jak jsem říkal, to je biznis, který, který nedělá jenom ty 5G sítě, oni to dělají mnohem víc, takže tam by to možná trošičku se zkreslovalo. A tohle je ta Ericsson, tak pojďme, pojďme do těch dolarů. Takže 5, jaký 6 miliard dolarů, 44 miliard market cap. A ta Nokia mám pocit dělala něco podobného, ne? to letí. Nějaký 26, jo, to je v podstatě stejné, stejné tržby, jako, jako je uh, Nokia. Ale vidíte, tady je docela pěkný důstový trend na rozdíl od Nokia. A s tím, že zdá se, že se s tím růstem počítají v těch nadcházejících letech, 12% letos, potom nějakých 5% příští, přes příští rok. A netinka je tady teda vyšší, nějaké 2 miliardy a více. Tady šlo flow vypadá taky moc pěkně, stabilně hlavně. Když se dáme ten multiple, tak jsme na nějakých 18 a 15, takže v podstatě ta Nokia se zdá být stejně drahá jako Ericsson. Uh, takhle na první pohled. <coughs> Což by teda uh, uh, signalizovalo, že zase až tak moc jako ta kvalita tam úplně započtena být nemusí u toho Ericssonu. Což je docela zajímavý. Uh, dluh je taky, v podstatě jsou, jsou net cash pozitiv. Uh, no, tak na základě toho vašeho komentáře a takového jako z běžného pohledu na ten, na ten, ten trh, to vypadá, že Nokia je v podstatě oceněná víceméně stejně jako Ericsson. Takže pokud někdo hráte nějaké 5G investice, tak možná něco na zamýšlenou. No. Super dotaz, děkuji za něj. A, protože já právě přemýšlím nad tím Huawei, já nejsem si vůbec jistý, jestli na té burze jsou nebo ne, ale prostě, když tam mi dejte, když tam mi dejte prosím vás mě do komentářů. Tak, jdeme dál. Ahoj, na jaké ceně bys kupoval Airbnb? Díky. To je otázka. Já nevím, já jsem nad tím nepřemýšlel a určitě je to akce, kterou bych um, rád vlastnil, pokud by cena byla správná, ale zatím určitě není. A uh, cena může být správná i na těch současných úrovních, pokud ten biznis během nadcházící let vyroste. Takže a to se nedá úplně jednoduše od toho vidět. Um, tohle by byla taky jedna z těch akcí, které bych úplně se nebál, nebo nad kterými bych asi kroužil, uh, pokud by nastal nějaký jako globální, jako masivnější výprodej, který by potrestal ty, ty vysokoletající uh, růstové akcie. No, my se tady tom bavili s tím palantirem. Um, to si taky dokážu představit, ale ta valuace je fakt jako obrovská momentálně, takže um, to by muselo fakt jako výrazně klesnout. No. Nebo ten business by musel výrazně výrazně vzrůst. Zatím, zatím je to hodně vysoko nad tím, nad tím, kde bych nad tím jako přemýšlel. Dobrý den, to Začínáte prodávat svou pozici v kryptoměnách nebo stále držíte? Um, No, já už to další dobu uh, prodávám. Jo, to je v podstatě jeden hlavní z důvodů uh, toho růstu té to mojí cash pozice. Um, takže, jo, už, já už to prodávám další dobu. Teď, teď už asi nebudu, no, po tom, co Elon uh, začal tweetovat. <laughs> uh, tak, v Baidu byl dost naložený Archegos, jo, to je ještě k tomu Bajdu z minulého týdne. Proto ten propad, OK, to je pravda vlastně. Uh, tak mě napadá, můžeš mrknout na Discovery, jak to tam vypadá, hlavně nějaké, jak, jaký je výhled do budoucna, pokud by se plácali na podobné úrovni, tak jsou furt drazí, ale Discovery Plus jim může pomoct a jak si zmiňoval několikrát, proč nemít Netflix, Disney a Disney Plus a Discovery Plus. No, tak Discovery teď se to kolem toho teda točí ještě to AT&T, takže to tomu asi přidává docela eh, zajímavého hráče. Um, Discovery patří, nebo má tam velký podíl John Melon, takže to ve mně jako uh, vzbuzuje takovou důvěru, že jsou tam kompetentní lidi a že by teoreticky to Discovery Plus mohlo, uh, mohlo fungovat. Um, možná více než ten, ten, ten ta služba ten streaming od toho Viacomu. Valuace vypadá jak? Vypadá to... Nejdřív se podívat, co dělá ta akce od toho, toho propadu v podstatě se stále lehce, pro, jako lehce klesá, i když je stále teda nad těmi úrovněmi ze začátku letošního roku. No a 23 miliard, biznis, tedy dělá jako miliardu, dvě miliardy free cash flow. net income by měl asi dál růst, přičemž to free cash flow může v pohodě se držet kolem miliard, což je v podstatě násobek, něco málo přes násobek. Uh, market capu, což je hezké. Ten dluh tam je relativně vyšší, ale budiš, je To je nějaký sedminásobek, se asi ještě dá. Um, nejpadá to špatně. No, desetinásobek free cash flow, nějaký, řekněme, násobek price earnings, uh, přičemž ty earnings by měly jako docela růst v těch dalších dvou letech, očekávají analytici aspoň vidíme, jak se bude vyvíjet ta situace hledě to, jak vizice, nebo té, té, té merže s AT&T. Jo. Nejprve to úplně blbě, pokud by ta čísla seděla uh, do budoucna a, a, ten, ten Discovery Plus by se chytnul. Pojďme Dobrý den, já budu zase prodit s Bitcoinem. Když už nám teda uh, po kouskách padá, nakolika by pro vás byla první nákupka, jestli teda vůbec nějaká byla díky moc? Um, no, to by muselo jít aspoň 50% pod, tu, uh, pod, tu, pod to all-time high. Um, eventuálně by tam musel být nějaký prostě útum uh, v tom sentimentu. Jo? Teď prostě to vidíte, že, že Bitcoin a vůbec krypto obecně. Strašně, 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 frčí, na YouTube prostě na mě vyskakují pořád nějaké videa s Bitcoinem a to se za tom zase tak až tam moc nedívám. Jako. Jo. A, a, jde to vidět, že prostě pořád se o tom mluví, je to strašně populární, všichni na tom vydělávají, zase se objevují ty Lamborghini, Lamborghini a <laughs> Lamborghini, Lamborghini s, se, se značkou Bitcoin a tak dále prostě. A, takže to není úplně si myslím období, které, které jo, já bych chtěl vidět totální úpadek toho sentimentu, Uh, jo, Bitcoin je mrtvý, Bitcoin mi zničil život a tak dále, a to co tady bylo po tom roku 2017, um, to ještě nenastalo, takže uh, buď to by ta cena se musela jako jednorázové fakt jako rychle propadnout, řekněme někam na tu polovinu, nebo by ten, ten, ten sentiment musel trošku uh, vyčpět, řekněme, jo. a to zatím ještě o tom těžko můžeme mluvit takže uh, zatím jsme od toho bodu, kde já bych asi nakupoval, stále ještě docela daleko. Uh, Jardo je v USA jen, jde z USA jen o korekci nebo nástup trendu, zvýšilo to tvůj apetit v nákupu a které akcie si posunu na první místa na watchlistu, díky za názor, aby moje každodenní snídaně s tím kanálem byla inspirující, uh, tak Libore já myslím, že se zatím nemůžeme bavit o nějaké korekci jo, prostě uh, <kým> jednak už teda uh, ta korekce víceméně na tom indexu v pátek a ve čtvrtek v pátek byla docela jako agresivně Otočená. Um, tohle bylo kolik? Od toho high to bylo nějakých 5%. To je pořád strašně málo. Jo. Aspoň 10. Někde tady, aspoň, jo, aby jsme se mohli trošičku začít bavit vážně. Um, takže zatím úplně jako moc nereaguju. A věci, které se posunuly na tom watchlistu, Záleží, jak moc budou klesat. No, to, oni se budou posledovat podle toho, jak moc budou klesat. Že jo? Pokud by přišel nějaký celkový výplach, no, kdyby padlo všechno, tak já bych velmi pravděpodobně preferoval uh, uh, ty technologické společnosti: Amazon, Facebook, Google, uh, Microsoft, možná Apple. Um, to byly věci, které bych určitě přikupoval. Pokud by klesaly nějak řekněme selektivně ty firmy, tak tam bych bylo prostě podle toho, která, která by jako klesala více, jo. Um, kolem, či, kolem čeho teď kroužím? Uh, nedávno, co jsem přikupoval, tak uh, z těch levnějších věcí uh, ten Heimans a uh, přikupoval jsem uh, Alimentation Kuštart, které víceméně jsem do strany už nějakou dobu um, <kým> Amazon, ale ten Amazon, ale to není levnější věc, to, to jako určitě ne. Uh, ale tam jsem taky trošku přikupoval. A mm. ještě určitě něco, na co si nemůžu zabát Mám tam jednu z extrémně spekulativní pozici, uh, novou, uh, Shield Therapeutics se to jmenuje, taková britská farma zajímavá. Farma, věřte tomu nebo ne. Uh, Uh, ještě určitě něco, ale já si, já si teďka nespomenu. Každopádně, jako, tohle prostě pořád ještě nemůžeme se bavit o tom, že by se jednalo o nějakou korekci. To by chtělo trošičku větší výplach. Což se může stát za předpokladu, třeba, že ty výnosy kvůli té vyšší inflaci začnou trošku růst. To si dovedu představit, že by mohlo být docela problém pro ty finanční trhy, ale, ale zatím ty výnosy jsou stále v nějakých 1,6-1,7%, takže ty trhy drží. A co na ní může být? Tak, ahoj Jardo, jaký máš názor na společnost Acelor Metal? PI e. se nachází na úrovni okolo 5%. Společnost měla aktuálně drobné problémy v Mexiku s dodávkami, ale i celkový výhled vypadá celkem slibně na tento rok a mě riziko jako vidím okolo cen ocely a její maržovosti a co se týká protekcionismu tomto odvětví. Keše mají dostatek a růst, takže vypadá tento rok slibně. Můžeš se kouknout tvým okem na tuto společnost. Moc díky. Já myslím, že už jsme tady si měli, ale uh, já si vůbec nepamatuju, takže se na ně můžeme podívat. MT, je tam ticker? A to máme v eurech, 35 miliard, market cap, revenue 54 miliard, wow, to je teda omří společnost, 76 miliard měli před covidem, 70 miliard a pak to kleslo na 50, takže se očekává asi, že by se to mohlo začít trošku vracet zpátky ty čísla, i když na těch 70 ten výhled zatím úplně nevypadá. A tady byli samozřejmě teda ve ztrátě. I když teda ztrátu Měli i v tom roce 2019 z nějakého důvodu, ale řekněme, že ta firma je schopna dělat nějakých 5 miliard za, nějaké norma, za nějaký normální situace, což by znamenalo, že jsou na nějakém sedminásobku price earnings při těch 5 miliardách, což není špatný. To free cash flow je nižší tady. Je to prostě hodně kapitálově intenzivní biznis, což je trošku nevýhoda těchto těch společností. Obzvlášť třeba právě v nějakém tom inflačním prostředí. No, spousta zisku jde zpátky do té společnosti na udržování, na, na, na ten nejchod. No, takže nějaký mají ty odpisy. každý rok nějaký vlastně 3 miliardy, 2 až 3 miliardy je jenom modpisy a to do toho biznisu musí vždycky vrazit asi potom. tom. Je dost, no. uh, ne, Ten net income vypadá líp, než, než to free cash flow. Uh, možná se to tak nějak jako vyrovná v budoucnu, ale řekněme, jo, jako nevypadá to úplně špatně, jo, uh, nemají moc dluhů, uh, jsou schopni prostě dělat, řekněme, to nějaké normální situace těch 4 až 5, 6 miliard dolarů. No. Kdyby to bylo 4, tak ten násobek je samozřejmě nižší. vy to nějaký třeba 9 násobek PS earnings, na těch 5 je to 7 násobek. Takhle, drahé to asi není. No, je prostě atraktivita toho biznesu, jestli si to zaslouží do budoucna nějaký vyšší price earnings. Asi ne, ono to asi bude pořád jako uh, takhle relativně levné. Jo. Se podíváme na tu akci, co nám dělá. ten biznis nebude mít nikdy nějaký vysi, vys, vysoký, vysoký multiple. No. no pěkně to vyrostlo, což je trošičku negativní pro nějaké jako investice na těchto těch cenách, protože tam to momentum je tam docela silné. A navíc se dostáváme jako že bych nějak řešil technickou analýzu, ale občas se tak podívám na no, ten graf, jestli to dává smysl, nebo ne, a tady se dostáváme do tohoto pásma, které jsme se drželi v tom roce 2018, což klidně může být nějaká zastávka i teď, takže uh, asi to nebude nějaký, nějaká raketa na další, do dalších let, ale můj názor, no. Tak jdeme dál. Uh, dobrý den, Ardo, nemyslíte si, že pát u čínských akcí z jejich all-time high je již dostatečný, konkrétně se ptám na JD, který spadl z únorových highs o cirka 40% a BABA, která spadla o cirka 35% z all-time high. Já osobně přemýšlím na dokoupením JD, společnost, která může nahradit Amazon na čínském trhu, na který se technologičtí američtí velikáni nehrnou. Uh, společnost, no oni by se hrnuli, ale oni tam v klacky pod nohy těžce. Společnost roste solidním tempem a pokud i započítá čínskou prémii, tyto akcie mi nepřijdou už od věci. A co si myslíte? Vím, že tvůj pohled na Čínu je skeptický, to i můj, ale na tomto trhu se moc, naskyt, se moc nenaskytne o moc hezčí pozice i po započtení Číny. A dále se chci na AMD. Vím, že v poslední dobu jste rozebírali společnosti to tohoto typu, dokonce i AMD, ale co říkáte na současné valuace firma jako, jako jinak roste solidním tempem, na je skvělý management a od konkurenta Intelu jsou o krok vpřed. Akce je docela pěkně skorigovala, ale nedivil bych se i dalšímu pádu. Myslíte si, že se vyplatil ní dokupovat, nebo je čas ještě počkat a uvidíme, co si tady co si udělá zvýšená inflace. Děkuji za návní komentáře a ať se daří uh, Google Translate. Wow. Google Translate tady zafungoval naprosto skvěle, teda musím říct, to je perfektně. Uh, tam jsem v podstatě ani neviděl žádnou chybu, takže jo, paráda. Tak. Čína. To je téma posledních uh, několika týdnů a není se čemu divit, protože je prostě pravda, uh, že řada těch akcí se tam zdá být velmi levných. Jo? Já, já JD mám taky. Um, já jsem nakupoval někde snad na těch nevím, 25, v tom tak nějak koncem toho roku 2018, byl 18 když byla ta obchodní válka a od té doby JD udělala strašnou raketu a mám pocit to strašnou i na 100, no, teď to teda skolik kvalitně. E, za mě je to vynikající společnost. E, na Čínu, jo. Prostě, vlastně, když pominu všechny ty rizika, jo, mě, tak, tak mě se JD jako velice líbila a stále líbí. Ukažte, jak to teď vypadá s tou valuací. Oni docela pěkně začali zvyšovat ty marže, což jim najednou hodně uh, zvýšil ten net income. A tohle jsou teda to jsou teda ju, uh, čínské yuany, dáme tam dvory. No už mají nějakou miliardu, dvě miliardy, možná čtyři. Samozřejmě ten multiple stále vypadá vysoký, ale oni, oni vzhledem k tomu, jak mají vysoké tržby, tak jim fakt stačí trošku zvýšit ty marže a najednou ten net začne skákat docela dost. šlo vypadá teda krásně. Uh, tady se bavíme o nějakém prostě a M25. Řekněme, že mají 20 násobek free cash flow. Což je moc fajn. Vidíte, že už ten capex to docela polevil. A biznis stále moc pěkně roste. Takže. Jako na nějakou první pozici. Takhle. Všechny tyhle ty technologické společnosti v Číně jsou výrazně levnější, než kde byly, začátkem roku. A samozřejmě pokud prostě to politické riziko začne nějakým způsobem ustupovat nebo ho trh začne nějak jako ignorovat, tak určitě na těch technologických firmách, v na všech, uvidíme docela pěkné rally. Jo? Samozřejmě to je jedno velké pokud a do toho pokud ještě potřeba zařadit další věci, jo? jak se bude vyvíjet světová ekonomika, čínská ekonomika a tak dále, tak dále prostě. Ale co mě nejvíce u těch čínských firm vadí a co mě omezuje v těch investicích, není to, že se bojím nějakého ekonomického se propadu a tak vůbec to mě nezajímá. Mě nejvíc omezuje to politické riziko a to je důvod, proč nechci moc navyšovat tu čínskou pozici v tom portfoliu. Nehledě na to, ta pozice tam ale je. Jo, já nevím, mám tam nějakých možná 8%, něco takového toho portfolia. Takže, takže jsem tam, ale jsem tam tak jako jenom jednou nohou. Mí než bych tam třeba byl, kdyby to byly americké firmy na současných cenách, jo? tak to bych do to šel prostě fakt jako hodně. Ale, ale to se prostě, to, to, bohužel, tak není a proto je to taky tak levné. Takže ano, souhlasím s tím, že, že ty firmy jsou levné. Pokud někdo chce vlastně budovat v tom portfoliu nějakou čínskou pozici při plné vědomí všech rizik, které prostě tam jsou, tak asi uh, neuděláte prostě špatně, když, když, uh, když, tam dáte nějakou tu babu, uh, možná nějaký to JD, nějaký ty třeba Baidu a tak dále. Uh, proč ne? Uh, jo, jenom prostě uh, si buďte vědomi těch rizik, které tam jsou. A, a víceméně, ať je to jakákoliv z těch větších čínských společností technologických, tak prostě všechny se prodávají za, nějak, za docela rozumné ceny. Jo. Prostě vlastně ta baba, já nevím, to je taky jo, to, je to samé. Prostě. Vlastně to už je na nějakých 200 dolarech, ale se to prodává za 20 násobek pre earnings. Já budu mít dneska, dneska budu mít ten um, na investičním webu povídání uh, s Petrem Novotným. A on tam se ještě nějaký ten, ten, ty dozvuky earnings sezóny, takže jsem se řekl, že se právě na tu babu podívám i třeba s Disneym. Tak uh, teď to tady nebudu řešit, ale, ale, ale na to třeba o tom tam chci mluvit. Takže ty valuace nejsou, nejsou vůbec jako špatný. Jo jenom prostě začíná. To musí tedy udělat každý z váž. A co se týče toho AMD, um... kolik se to prodává? 74? To bylo taky na stovce, ne? No, téměř. <coughs> Takže tam taky docela pěkná korekce. Samozřejmě, ta valuace tady zůstává stále docela zvýšená, ale AMD si určitě zaslouží uh, vyšší valuaci, protože prostě ten produkt je skvělý a uh, management zdá se taky um, u tomu Intelu stojí uh, koláče, zdá se i v těch serverech. Takže tam všechno funguje. A když se mrkneme na ten že jo, na, ty, na, ty, na, ten, na, ty, na tenhle nějaký 1.6, 2.6, 3.3. při těch 3.3 už jsme v podstatě na 30 násobku price earnings, což je asi fair, pokud by tam byli v tom roce 2020, tak proč ne, no. nemyslím si, že je AMD levné, určitě ne. Jo. možná na nějakou, pokud tam nemáte moc jako velkých pozic a chcete něco přikoupat na nějakou menší pozici třeba s tím, že prostě budete očekávat, že byste něco přikoupil, pokud přijde nějaká výraznější korekce. Proč ne? Jo? Jenom prostě na tomhle tru se blbě investuje, protože už jsem to říkal krát, všechno je drahé dnes. Jo? No, téměř všechno. A ty kvalitní firmy prostě jsou, jsou minimálně, minimálně dobře naceněny. Jo? Takže ty pozice se nebudují úplně snadno. Jo? Ale ale zase jako čekat na to, než se to vrátí na, nějaký vaši, na nějakou vaši cenu, tak jako v čas od času se může stát, že se načekáte. no. Um. Takový, takový ten můj líný přístup, prostě aspoň, aspoň trochu. <laughs> ať vás to nemrzí, když vám to uteče a, a ať se ať rad, ať, ať radujete, když to začne klesat, <laughs> na které já se musím pochlubit, že jsem si, že jsem si konečně koupil uh, to nové železo. Dnes by mi, mi to, mělo přijít. Mám tam ten nový Ryzen, mám tam NVIDIA 3070, takže se nemůžu dočkat, až si stáhnou nějakou hru, <laughs> třeba ten Cyberpunk, a aspoň se podívám, jak to vypadá. Pravděpodobně to moc rád dlouho nebudu a pak budu zase vlastně brousovat na tom počítači na netu. <laughs> Ale konečně jsem se dočkal. Uh, ty, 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 ty nové NVIDIA Samozřejmě se nedají absolutně koupit, ale když si koupíte už poskladanou nějakou sestavu z Alzy nebo se, z, z CZC, tak, tak už to tam mají, tak jsem se rozhodl, že si koupím něco už poskladaného a, a... se těším. Tak. To máme dál. No. to nějak vleče, já jsem nějaký komodzu kecany. Uh... Jsme skončili. A... Tak dobrý den jado. Věděli byste v Bloombergu ukázat rozložení eh, tržeb u Disneyho podle sektoru. Disney reportoval postmarketu výsledky za druhý kvartál, kde překonal EPS celkem významně, kousek mis na tržbách ale nejvíce zklamali eh, noví předplatitelé akcie akce po uzavření, akcie po uzavření padlo v 4%. Nikolej. Já to přeskočím ten váš dotaz, ale jenom protože se o něm dneska budu bavit v tom, na tom investičním webu. Tak se na to, když tak mrtěte. Jardo, až budete poslouchat ten Intel, tak bacha na to, že Intel chystá přejmenování svých výrobních procesů. Uh, on je to asi dobrý krok Intelu, ale pokud to nebudou dobře komunikovat, tak to může krátkodobě vytvořit umělý dojem, že, jim, že se jim daří lépe, než by člověk tak nějak předpokládal. Na druhou stranu si myslím, že je toto pod rozlišovací schopnost trhu a že pokud Intel oznámí v nějakým výrobním procesu, což bude vlastně jenom jiným přejmenováním výrobní, což bude vlastně jenom jiný a přejmenovaný výrobní proces, tak akcie stejně v ten den poletí. Mhm, okay. Podobně už třeba nedávno Intel začal jinak formulovat ceny spotřebitelských CPU. Já když jsem se tak koukal na Seeking Alpha, tak hned vidím článek, že Intel má levnější GP, CPU než AMD. Obě firmy přitom používají úplně jiné metriky pro oznamování svých cen, proto, by, proto, bylo to srovnání samozřejmě zkreslené. Tohle jsou takové ty věci, které dlouhodobě tu firmu stejně nic nemění, pro tu firmu stejně nic nemění, ale ten sentiment na akcích se trochu změnit může. OK, Tome, děkuji za tradiční skvělé, doplnění. Co, malé jsem se rozklikl. co se týče, co se týče té cenové války, tak já jsem četl takový jako zajímavý spekulace právě o tom, že by ta cenová konkurence mohla jako hlavně v těch na, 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 na těch serverových procesorech, to jsou ty epiky jak uh, uh, Xiony, Xiony. Uh, s tím, že jako hodně lidí spekuluje o tom, že AMD hlásí, že jim jako docela pěkně roste podíl uh, na, těch, uh, u těch, na těch na těch serverech, a že jim tam rostou i tržby. Oni jsou teda jako strašně záhadní. Poslouchat jako Edninskoli, Suzy Lu... Eh, eh, teď mi vypadalo úplně jméno. Okay. Ježíš Maria. Pardon. Lisa Su, já jsem jako <laughs> <řekl> Suzy <Lude. laughs> Jo, poslouchat ty Edding jsou, tak to je teda, to se nedá, jo? protože ona v podstatě neodpoví vůbec na nic, ale to je jejich strategie, naprosto tomu rozumím, ale je zvláštní prostě, že na jednu stranu říkají, že jim výrazně rostou podíly na těch serverech, ale na druhou stranu v podstatě ten gross margin zůstává stejný, a přitom právě tyhle lety procesory mají mít jako vysoké marže, jo, takže to by indikovalo, že ty ceny jdou dolů, jo? takže Tohle jsem jako Tohle mě zaujalo a tohle mě tak nějak jako vedlo k té úvaze o tom, že tam může probíhat nějaká cenová válka u těch, u těch spotřebitelských CPU, tam o tom nic moc nevím, takže to jako do toho moc nemluvím. Ale ale tohle jsem jako chtěl, chtěl zmínit na tom minulém, v tom minulém komentáři, ale jinak samozřejmě za tohle díky. A tohle jsem třeba vůbec nevěděl s tím Intelem, takže to na to určitě dám bacha. Tak, tady se rozběhla docela zajímavá diskuze, já to teda nebudu číst celé, ale vy si to určitě přeštěte, ohledně té NVIDIA a té ochraně proti těžení. A, že to teda zapomněli zapnout na těch nových grafikách. Takže super, děkuji za tu diskuzi, zajímavé, pročetl jsem si i já. Tak, uh, Alibaba rostou tržby meziročně o 60% a teď akcie stojí. OK, Alibaba budíš, to se taky budeme bavit dnes na tom, na tom webu, takže tohle já a taky přeskakuju. Ahoj, Ardo, chtěl jsem se zeptat na výrobce COVID testů. PCR testy CODX. Co Firma je bez dluhů a se solidní hotovostí. Firma založená v roce 2017, která před covidem začínala poskytovat testy na odhalení onemocnění Zika, tuberkulozu, heptis, si B v oblasti Karibiku a Indii, povolení na testy 2018-2019. Firma sídlí v USA, žádná Čína. Podle aktuálních tržeb se obchoduje za hodně levné násobky, ale trh počítá s tím, že covid odezní a testy nebudou potřebovat přesně tak. Jaký máš názor na tento biznis? Samozřejmě si přeju, aby COVID co nejdřív odezněl, ale obávám se, že testy ještě budou nějakou dobu potřeba. Lukáši, to je moc pěkný tip. Každopádně já si netroufám absolutně odhadovat. Jo. Jako dává mi to smysl, že by ty testy mohly frčet i nadále, že by se z toho mohlo stát něco normálního, co lidi prostě budou používat delší dobu. Ale tohle je jako velká spekulace. Pojďme se na to firmu podívat. Každopádně je to COC. CODX, říkáte. Teď je samozřejmě ještě otázka, jestli, uh, že jo, jak to bude s konkurencí. Přece jenom ty testy můžou zložit vyrábět i další společnosti. Jo, prodávají se za, měli prostě samozřejmě skvělý rok, nějakých 42 miliard, uh, pardon, milion dolarů. Market měla měl ještě v roce 2019 15 milionů dolarů, no, teď mají 265 a teď se očekává, že budou mít 51 milionů, a potom nějaký 25 a 17. A tyhle ty výhledy na to bych se vůbec nespolhal, protože tam prostě je spousta proměných. Jo. A, takže zdánlivě se teď prodávají za krásný násobek 4,5 a 4,9 ale samozřejmě to může výrazně klesnout v těch nadcházících letech a teď to je strašně těžké. Strašně tě... A i když třeba Bacha na jednu věc mají 60 milionů uh, uh, hotovosti na ruce, takže to stu... nemá žádné dluhy a, a tohle bude v podstatě pouze cash pravděpodobně. No, ten ne, to je, to je cash samozřejmě. Takže, takže to je taky velký plus, uh, že o to třeba můžeme snížit tu valuaci na nějakých 180 milionů. Jo, um, ale pořád je to je to strašně těžké, ale určitě. Musím říct, velice zajímavá akce, možná to někoho zaujme, ale já si netroufám vůbec jako spekulovat na tady tohle. To. Um, nemám tušení, nejmenší. Jo. A ta akce se může chovat velmi, divo, velmi divoce, jo, rozhodně, v těch nadcházejících kvartálech. Víte se na to, když začal ten covid, tak tohle je vlastně, tady začal ty výprodeje, takže v tom únoru ta akce vletěla na 17 a teď už je pod tím hranic, pod tou 17 dokonce, teďka je na, na, 8. No, tady jsme byli dokonce na 32, to, to je šílená akce. no tohle bych určitě nechtěl teďka obchodovat ale moc zajímavá. Ne, nevěděl jsem o nich. <coughs> tak a poslední dotaz. Dobré, dobré, ráno. Chtěl bych se zeptat na váš názor na firmu AK Technologies. Společnost zaznamenala pozitivní meziroční růst výnosů za poslední 10 let. Covid firmě Covid firmě způsobil minulý rok ztrátu, jo, jasně. Covid firmě způsobil minulý rok ztrátu 168 milionů euro a pokles výnosů o 16%. Tato, tato ztráta měla velký dopad na cenu akcí, která klesla ze 65 eur na 15. A pokrytí ztrát vydala společnost. Ale co ta společnost dělá? Je to inovativná společnost s, množ, s množstvom zajímavých technologických řešení. No, tak to mě moc teda Nástroje, okay. Nástroje, pro automatizaci želez, železničních procesů. Neo Satellite Software, vývoj hlavního palubního softwaru, digitální, obranu, rozmístění hanipotů v klaudě a jiné. Fůj, já vůbec nevím, co tady jde. Um, nevím, co se tady jedná úplně. Um, Můžeme se podívat tak jako v jenom, ale ztráta. Těžko se mi to komentuje. Moc, moc o tom nevím. Tady máte nějaký čísla, jestli, vás to, jestli vám to něco pomůže, ale já to nějak jako nejsem schopný komentovat. Tak, toť vše. Děkuji za pozornost a samozřejmě uslyšíme se znovu zítra ráno, takže mějte se hezky a zítra naslyšenou.